Děkuji. Takže omlouvám se trochu za pozdní příchod. Měli jsme nějaké menší komplikace na dálnici D1 z Olomouce do Brna. Člověk by nečekal, že to bude trvat 3 hodiny, když Google hlásil 45 minut, ale zvládli jsme to nakonec. Děkuji kolegovi za krásný úvod fotek. V podstatě byl to jeden z lidí, který se účastnil exkurzí, které provádíme v CERNu pro zájemce. Jednak pro zájemce a jednak taky pro učitele. Jako rozjeli jsme v tom docela velký biznis. Chodí k nám desítky, myslím, že tento rok to bylo 70 skupin z základních, středních a vysokých škol, kterým se snažíme ukázat o tom, co věda je. Takže o tom, co děláme u nás, budu se snažit mluvit dnes. Takže moje jméno je tady, předpokládám, že jsem byl na anotacích, zkusím najít laser, má to laser? Je to velký, úžasný. Takže já jsem Michal Martišovský z Fyzikálního ústavu Akademie věd, taky studuji PhD na Fakultě jaderné a fyzikální inženýrské a zabývám se fyzikou na detektoru Atlas, fyziku B kvarku, bottom kvarku, nebo jak jistý lidi říkají, jako fyzikou bottom kvarku, neboli po česky zadnicovou fyzikou. Taky provádím popularizaci ve sdružení Aldebaran, z kterého tady byl, jak jsem zrozuměl před týdnem, profesor Kulhánek. Takže viděli jste nějaké fotky z CERNu, takže myslím, že přeskočím nějaký ten úvod. Jenom zhruba řeknu něco o CERNu. CERN je organizace podpůrná pro vědecký výzkum, je financovaná ze svých členských států, které je momentálně 21. Tento rok vstoupil Izrael, takže už není 20, ale 21. Česká republika vstoupila do CERNu v roce 92 ještě jako Československo. Po revoluci, po rozdělení Česká a Slovenská republika zůstaly v CERNu, takže se počítá až rok 93, tam datum vzniku samostatné České republiky. A Česká republika přispívá do rozpočtu CERNu zhruba 1,1% z celkového rozpočtu CERNu, což je asi 1,1 miliardu franků ročně. Co není až tak moc, když si to uvědomíte, je to v podstatě na všechny obyvatele Evropské unie, členské státy CERNu je to víceméně šálek kafe ročně. Že jo? Za tu Českou republiku, za těch 11 milionů franků, bychom postavili takých 300 metrů dálnice, takže se to velice členství vyplatí. Takže CERN vznikl jako organizace servisní a podpůrná. Hlavním úkolem CERNu je poskytovat zázemí pro fyzikální experimenty. To znamená, pro kolaboraci experimentu, která vznikne, je potřeba zabezpečit elektřinu, teplou vodu, studenou vodu, odvoz odpadu a částicové svazky. Pak lidi, kteří pracují v CERNu, tam postaví experiment a zkoumají na něm ty věci, které zkoumat chcou. Takže jak to víceméně celý vzniklo a proč nějaký CERN vůbec existuje? Ta otázka je docela zložitá, odpověď velice jednoduchá. CERN vznikl po druhé světové válce, po době, kde se svět zmítal ve velkých křečích, kde došlo k velké migraci obyvatelstva a obrovské množství fyziků. Přešlo z Evropy do Spojených států, kde jim hrozila perzekuce a mnohí z nich tam pracovali na projektu Manhattan, který velice rozšířil znalosti současné světové o jaderné fyzice, který byl aplikován k nemírovým účelu, k výrobě jaderných zbraní. Po druhé světové válce Evropa byla víceméně bez fyziků a jistí chytří lidi, kteří zůstali, někteří fyzici se správným původem, rasovým, ku příkladu Werner Heisenberg nebo pan de Broglie, v 49. přišli s myšlenkou, že v Evropě by se mělo vybudovat centrum výzkumu, které by spojovalo národy, podobně jako Organizace spojených národů dělá na poli politickém, která v podstatě taky vznikla po válce v Ženevě. Takže hlavním posláním CERNu v současnosti je výzkum. Základní výzkum, hledat a nalézat odpovědi na otázky o vzniku a podstatě vesmíru, ako svět kolem nás funguje. To je tím hlavním úkolem. Aplikace, aplikovaný výzkum je až úkolem sekundárním. Když děláme základní výzkum, stavíme detektory, které ještě nikdy předtím nikdo nepostavil. Stavíme urychlovače, při kterém využijeme materiály, které nikde ve světě ještě neexistovaly. Ty si musíme vyzkoumat, vyvinout a pak tyhle technologie, tyhle aplikace se rozšíří do členských států jako ve formě aplikovaného výzkumu, ku příkladu supravodiče
Jako CERN z LHC velice zásadním způsobem rozjel evropský supravodivý průmysl. Před 20 lety nebylo možné si objednat nějaký supravodič, třeba 50 000 km supravodivého drátu. V dnešní době to už možný je, protože v Evropě se to už vyrábí a to jenom díky tomu, že víceméně CERN začal zkoumat tyhle technologie a pak je uvedl do praxe. Taky spolupráce, zbližovat národy prostřednictvím vědy. Velice mírovým způsobem. A taky samozřejmě vzdělávání, které už jsem tady mírně načnul, že CERN provádí docela velkou popularizaci, velice rád přijímá navštěvníky, vysvětluje jim, jak ty věci tam fungují a jakým způsobem se mohou oni taky zapojit, protože CERN potřebuje vždycky nové a mladé lidi s novýma myšlenkama. A samozřejmě počas své existence CERN objavil několik docela zásadních věci ve vědě, které některé se očekávaly, některé vůbec ne. Dostali jsme za to několik Nobelových cen, ku příkladu jako objev neutrálních proudů, co jsou projevy Z-bozonu, částic, o kterých ještě budu mluvit, na urychlovači, proton, synchrotron, anebo taky přímo objavení bozonu W a Z na urychlovači superproton, antiproton, synchrotron, za které jsme dostali Nobelovu cenu, nebo taky Higgsův bozon, velice slávná mediální událost před 2 let. Takže abych moc nemluvil o nějaké historii, to se v dnešní době zkoumá v fyzice vysokých energií. V dnešní době fyzika vysokých energií je velice propojena s astrofyzikou a s kozmologií. Je to velice zajímavé, že došlo k jistému synergickému efektu, o kterým ještě budu za chvíli mluvit. Takže nástroj, který máme v CERNu, je LHC. Největší urychlovač postavený lidma jako na světě. Má délku 27 km, má 4 velké detektory, na kterých probíhají zrážky a snažíme se zrekonstruovat, co se při těch zrážkách stalo. Přitom zrážíme částice s největšími energiemi, které kdy člověk byl schopný vytvořit, že ho na kosmické záření nemáme, ale zase u kosmického záření tam ty zrážky jsou s nějakým fixním targetem, s nějakou stojící molekulou, takže efektivní energie na produkci nových částic je docela mizivá. A taky LHC je nejzložitější stroj, který byl kdy postaven člověkem. Jako, kdy před 20 lety, nebo ještě před 10 lety platilo, že nejzložitějším strojem, co člověk postavil, byl raketoplan. V dnešní době to už není pravda. LHC se skládá ze stovek milionů komponentů, z kterých všechny musí fungovat přesně tak, jak byly nadizajnovány. Byl to neskutečný úspěch nejenom z vědeckého, ale taky z inženýrského hlediska. Celý to dát dohromady. Nejenom prostě, jako jak je to zložitý, ale i proto, že je potřeba, aby spolupracovalo velké množství lidí, kteří mluví mnohýma jazykama a používají různé jednotky, že jako marsovských sond se to občas nepovede, tam se jim občas pletou nějaké ty metry a stopy, ale v CERNu to fungovalo velice dobře. A co děláme? Snažíme se hledat odpovědi na tyhle fundamentální otázky. Jaký je původ hmoty prostě elementárních částic? Proč jsou některé částice lehčí, některé těžší? Z hlediska nejlepších teorií, které máme, standardní model částic za interakci vyžaduje, že ty částice musí být nehmotné. Když se tam tu hmotu do té teorie snažíme nacpat na sílu natvrdo, tak ta teorie ztratí svoje symetrie a přestává vůbec fungovat. Tak vymysleli jsme si někdy v půlce 60. let takzvaný mechanismus elektroslabého narušení symetrie, mechanismu narušení elektroslabé symetrie, kterému se říká Higgsův mechanismus, kterého pak výsledek Higgsův bozon a už zhruba 50 let hledáme Higgsův bozon, až jsme ho teda našli. Je to jedno z možných vysvětlení, proč elementární částice mají hmotnost a proč mají rozdílnou jednu od druhé. Další zajímavá otázka, proč ve vesmíru je méně antihmoty než hmoty. No, jako tu teorii, ten standardní model, který je velice dobrý, jako všechny testy, které děláme jako na stole v laboratoři nebo velkým detektoru v laboratoři, ten standardní model funguje. Ale když použijeme na standardní model na zkoumání, prostě jak fungoval vesmír v počátečních stádiích, kdy ty energie byly obrovské, desítky, stovky, tisíce gigaelektronvoltů, kde standardní model funguje v laboratoři, tak zjistíme, že je symetrický víceméně mezi hmotou a antihmotou.
že nejsou nějaké reakce v tom standardním modelu, které by upřednostňovaly hmotu před antihmotou. Ale když se podíváme kolem sebe do vesmíru, tak zjistíme, že všude kolem nás je samá hmota. Antihmota moc není. Jako občas si dokážeme vyrobit v laboratoři, prostě ani ve vesmíru ji nevidíme. Ve vesmíru bychom antihmotu viděli velice dobře prostřednictvím anihilace elektronů. Prostě kdyby ve vesmíru existovaly nějaké miliardy let daleko nějaké doménové stěny mezi hmotou a antihmotou, tam by docházelo k anihilaci a z těch stěn, kde by tu anihilu bychom pozorovali, anihilační gamma fotony o energii 511 kV, nic takového nepozorujeme. Máme velice dobrou představu jako existenci antihmoty ve vesmíru, či je víceméně žádná. A je velice zvláštní, že ve vesmíru prostě došlo k takovému narušení, když nejlepší teorie, co máme, u ní takové silné narušení není. A to znamená, že naše teorie je špatná. Čo je dobře, protože máme co zkoumat. Další otázka. Jako, už víme několik desítek let, že všechno to, co vidíme, prostě celá ta hmota atomární, protony, neutrony, elektrony, tvoří zhruba jenom asi 4,6 % hmotnosti vesmíru. Ten zbytek tvoří temná hmota a temná energie, o které nemáme absolutně žádnou představu, co to může být. No o temné hmotě možno. Temná hmota můžou být nějaké exotické částice vznikající v teoriích za standardním modelem, že jo, ale to nám standardní model nevysvětlí. A co je to temná energie, to je taky velice dobrá otázka. Ta tvoří zhruba asi 70 % vesmíru. A co to je? Jo? Jako nikdo netuší. V poslední době, posledních několik let, že ta temná energie je, pokud si vzpomínáte, od pána Alberta Einsteina v jeho slavných rovnicích, které tady budu mít v trochu zprzněné podobě, vystupovala ta kozmologická konstanta, kterou Einstein prohlásil za největší chybu svého života. Pak se ukázalo, že tou kozmologickou konstantou můžeme udělat rozfukování, rozpínání vesmíru, jak je dnes pozorované třeba z výbuchu supernov a tak dále. A v dnešní době už se téměř dává rovnítko mezi temnou energiou, kozmologickou konstantou a energií vákua. Fyzikálně je to obrovský pokrok. Je s tím jenom jeden takový drobný problém, a to je to, že když spočítáme tu energii vákua ze standardního modelu, jaká by měla být předpověď, a pak to zrovnáme jako příkladu s měřením jako expanzi vesmíru ze supernov, tak získáme rozdíl 120 řádů. Co je docela velký rozdíl a říká se tomu největší nějaké nesednutí čísel ve fyzice. A taky, jestli existují nějaké extra dimenze, proč by měl být náš vesmír tříprostorovědný, časový, nějak preferován, co když jsou nějaké další extra dimenze, které jsou prostě nějak hodně kompaktifikované, jako příkladu v teorii superstrun a tak dále. Všechny tyhle věci zkoumáme. A pak máme mnoho výstupů, mnoho prostě technologií, které vzniknou jako vedlejší produkt zkoumání tyhle zásadních otázek marxismu a leninismu. Ku příkladu jedna z nich je World Wide Web, neboli síť jako internet, co tomu nazýváme, která vznikla mimochodem v CERNu v roce 89 až 91 se to dávalo dohromady, kdy pánové Tim Berners-Lee a Robert Cailliau přemýšleli, jakým způsobem sdílet informace prostě mezi sebou, že jo? Mezi vědci funguje komunikace buď u piva, nebo vědeckými články. Ty vědecké články mají v sebe nějaký obsah a pak mají reference, kde se odkazují na jiné vědecké články. A právě internet v té době, World Wide Web, fungoval velice podobným způsobem. To se zachovalo až dodnes. Máte text, obrázky, obsah, a pak máte hyperlinky, které akoby ukazovaly na ty další analogie těch článků někde v knihovně. Takže takovým způsobem i člověk se může dostat prostě na nějaké zdroje informací, které jsou vzdálené na jiných počítačích, na jiných serverech. Takže tohle to bylo v roce 89 až 91, pak se to rozšířilo, je to vedlejší produkt výzkumu, CERN za licence nic nechtěl, do té doby byl internet jenom víceméně černá obrazovka s bílýma písmenkama, to znamená nějaké služby, jako je Gopher a Telnet a tak dále. E-mail už byly dávno předtím, ale chybělo tomu ta jednoduchost používání a to zjednocení prostředků, zdrojů informací, jako jsou obrázky a texty na různých počítačích. A vzniklo to a rozšířilo se to po celém světě jako mor. A kdyby ty dva pánové, Berners-Lee a Cailliau, věděli, co z toho dnes vznikne, různé ty Facebooky, tak nevím, jestli by chtěli to dávat tohle zdarma. Vzniká nám nový druh sítě. Internet je síť, kde z lokálního počítače přistupujeme
na nějaké prostředky zdrojů informací, obrázky, texty na vzdálených počítačích. My v CERNu řešíme problém opačný. My máme detektory, které produkují obrovské množství dat. I když prostě vybereme jednu z tisíce zajímavých zrážek, když na tom zrážejí protony, stále na každém z experimentů v CERNu máme třeba 50 petabyte dat. A těch 50 petabyte dat jednak se musí zálohovat a taky se musí zpracovat. Musí na tom pracovat mnoho tisíc fyziků, aby si obhájili dizertace nebo dělali fyzikální analýzy a podobné věci. A jak je známe, fyzikové nejsou moc dobrý programátoři. Možno, co by bylo ještě horší, než je posadit za nějaký terminál s kompilátorem, by bylo dát jim do ruky páječku. Každopádně tato síť umožní překonat všechny ty nesnázaně efektivity algoritmu, sdílení dat v tom, že nestěhujeme ty data lokálně k sobě, nikdo nemá na notebooku 50 petabajtů místa, ale pošleme ty naše joby, které zpracovávají data, za tými daty do nějakých vzdálených serverových farm, které zároveň slouží jako zálohování. A tak dále, medicínské aplikace, myslím, že o tom ještě budu chvilinku mluvit. Takže viděl jsem tady několik hezkých fotek na začátku, budu se snažit být stručný. Tak to vypadá, teď už se trochu půjdeme k urychlovačům, urychlovací komplex urychlovačů v CERNu. Jo. LHC je ten největší kroužek, na kterým jsou 4 detektory. Je to urychlovač, který byl uveden do provozu v roce 2008, pak vybouchnul, pak byl znovu uveden koncem roku 2009, no jenom trochu vybouchnul, nemoc. Jenom tam došlo k přechodu nějakých magnetů ze supravodivosti do stavu s ohmickou vodivostí. K tomu se snad ještě dostanu. Ale to, co je zajímavé, že na tomhle obrázku jako zkušeným okem je vidět několik generací fyziků. Úplně na začátku v CERNu v koncem 50. a 60. let uvedli do provozu největší urychlovač světa v té době, proton synchrotron, který dosahoval závratní energie 24 gigaelektronvoltů. Je to prostě ta energie, jako, to je zhruba jako větší, asi jako 25krát klidová hmotnost protonu. Jo. Ve své době největší urychlovač na světě. Ten urychlovač stále dodnes funguje a slouží jako předurychlovací stupeň pro urychlovač superproton synchrotron, který byl největším urychlovačem koncem 70. začátkem 80. let, na kterém objavili ty bozony W a Z ze slabé interakce. A ten urychlovač stále funguje dodnes jako předurychlovací stupeň pro LHC. Taky ten tunel LHC není novej, není čerstvě vykopaný. Předtím v tom stejném tunelu byl urychlovač LEP, Large Electron Positron Collider, který zrážel elektrony a pozitrony. Ale s nimi je trochu problém se zrážením, protože elektrony a pozitrony jsou hodně lehké a když se pohybují po zakřivené dráze v magnetickém poli, tak ztrácejí energii synchrotronním zářením a víceméně v tom tunelu, kde byl tunel LEP, tam by se dalo velice dobře rentgenovat věci, ale nebylo možné tam dělat výzkum, protože ty částice, ty elektrony ztrácely strašně moc energii. Při těch nejvyšších energiích, kde se to povedlo spustit, tak ten tunel byl v roce 2001 LEP zastavený, tunel byl vyprázdněný a začal se do toho postupně budovat urychlovač LHC, který byl plánován už v letech 80. Takže přeskočím tohleto. A možná, že půjdu trochu k detektorům. LHC se nachází tady v tunelu podzemí, jak už tady bylo dneska řečeno. Jsou na něm 4 krásné velké detektory. Začneme detektorem Atlas, to je ten největší experiment, na kterým pracuju, takže tím pádem i nejlepší. Detektor Atlas se zabývá, jak bych to řekl, novou fyzikou. Detektor je optimalizovaný na libovolnou novou fyziku. Ono to zní docela zvláštně, když prostě detektor je optimalizovaný na něco, co nevíme, co je. Ale byl navržen tak, aby víceméně mohl velice efektivně měřit částice, které pochází ze zrážek s velice vysokýma energiemi. Detektor CMS je podobný jako detektor Atlas, vybudovalo to jiná kolaborace. Na Atlasu i na CMS pracuje zhruba 3000 lidí, na Atlasu asi 3200, na CMS asi 3000. A co na těch detektorech zajímavé je, že studují tu stejnou fyziku při zrážkách proton-proton.
A jsou dvě detektory, které jsou víceméně určeny k podobnému účelu, ale jsou zkonstruovány jiným způsobem. Mají jiný detektory použitý při jejich konstrukci a to je z toho důvodu, aby se vyloučila nějaká systematická chyba při měření. Když my najdeme Higgsův bozon na 126 gigaelektronvoltech, tak ho musí CMS vidět taky a vice versa. Pak máme dvě další detektory. Z LHCb jsme viděli hezké fotky. LHCb je zkrátka Large Hadron Collider Beauty a je to specializovaný experiment na měření fyziky kolem B kvarku a B mezonu, kolem těch těžkých mezonů, na kterých se docela dobře zkoumá symetrie mezi hmotou a antihmotou, takzvané CP narušení. A pak máme experiment ALICE, a Large Ion Collider Experiment, který zkoumá kvark-gluonový plazma, neboli stav hmoty, který se vyskytoval zhruba pikosekundu po velkém třesku. A ten detektor, no samozřejmě jako je zrecyklovaný starý a podobnou fyziku, kterou dělá ALICE, dokážeme dělat podobně na ALICE a CMS. Česká republika se účastní experimentu ATLAS a ALICE. O ATLASu si ještě povíme něco více. Teď možno něco o magnetech, že jo, krásný pohled do tunelu, celý v podstatě, celé LHC, kromě několika urychlovacích dutin, jenom takovýhle pohled, 27 km trubek a magnetů. V těch takových velkých trubkách, to jsou kryostaty, je tu naplněné dusíkem, pak vákuem se nachází takový kryostat, v kterém proudí supratekutý helium, které chladí supravodivý magnety z niobtitánu. Mám tady několik takových magnetů. Mohl bych požádat tam vzadu v té tašce, mám takovou zkumavku, nechať kolovat mal by tam být takové 4 drátky, které jsem se snažil rozleptat před týdnem v kyseliny chlorovodíkové, aby v tom bylo vidět takový supravodič niobtitán. Taková zkumavka někde v té tašce. Ale klidně to počkej, mám tady pár dalších exponátů, které pak se někde potkají. Takže tomu se říká takzvaný Rutherfordův kábel, ne proto, že byl vymyslel pan Rutherford na začátku minulého století, ale proto, že tento koncept byl vymyslen v Rutherford Appletonové laboratoři, kde uprostřed máme tenký 5 až 7 mikronový vlákínka supravodiče z niobtitánu, který byl vymyslen právě pro LHC. Je to jediný supravodič v té době, který byl známý, který byl schopen, to je ono, vysypat z toho nebo asi klidně i v tomhle tom. Dobrý. To jsou kousky supravodiče z LHC. Už by tam neměla být kyselina chlorovodíková, to jsem už vymyl. Takže ten kabel mimochodem je tady zrazu světla, jo, se taky bude používat, když ho máme tu technologii v mezinárodním termojaderném reaktoru ITER. Tyhle magnety se taky používají v magnetech pro magnetickou rezonanci a tak dále. Takže dneska už je možné vďaka LHC a CERNu si objednat takovéhle supravodiče jako v obrovských množstvích. Taky možná, že další ukážka, k čemu jsou dobrý urychlovače, k takovým tím spin-offům neboli vedlejším produktům základního výzkumu. Jedna z nich je, když máme LHC, tak tu technologii urychlovačů můžeme taky použít pro medicínské účely velice dobře. Ku příkladu k hadronové terapii, k léčení nádorů. Tady na tomhle obrázku máme znázorněno, jak probíhá ztráta energie částicového svazku v závislosti na hloubce v nějaké tkáni, kterou chceme léčit, respektive organismus chceme léčit, tu tkáň chceme zabít. Tato křivka modrá je, jako to vypadá u rentgenových paprsků a u gamma záření. Těsně u povrchu se uvolní obrovské množství energie, které hrozně pomalu klesá po exponenciále s docela malou konstantou. Takže zničíme obrovské množství tkaniva, než dojdeme k tomu nádoru. Zatímco, když použijeme urychlené protony, tak to poškození je relativně malé, 4krát menší než u gamma záření a těsně před místem, jak si nastavíme energii z vazku, tomu se říká, Bragův pík. Tohle místo je velice malé a lokalizované a dokážeme velice dobře zacílit na ten nádor a zlikvidovat ho bez toho, aby jsme zlikvidovali ty zdravé tkáně kolem. V Praze je jedno takový centrum protonový, ve světě už je zhruba 30 takových zařízení, z toho v Evropě zhruba 9. Taky se vyvíjejí nové způsoby prostě detektoru těch částic. Ku příkladu detektory radioaktivního záření, například
pozitronové emisní tomografie, skenery používají krystaly bismut germanium oxid, které byly použity v experimentech v 80. a 90. letech. A nebo nová věc, nová už je 10 let stará, detektor Medipix, který je citlivý na rentgenové záření a je citlivý tak, že dokáže zachytit každý a jeden rentgenovský foton. To znamená, že je možné minimalizovat dávku pro pacienta. A tohle je obrázek z detektoru Medipix. Tady je tento můj prst, který jsem si ozářil, nechal ním projít velice slabé množství rentgenovského záření s velice krátkou expozicí, která je vůbec biologicky neškodná. A tadyhle prostě je vidět krásně kloubí a houbovitou strukturu kostí. Tohle je taky produkt základního výzkumu. Takže dost aplikacím a pojďme na tvrdou fyziku. Takže co v CERNu děláme? Tak zrážíme částice. Zrážíme částice, které urychlíme na velice vysoké energie. Rychlosti už nerostou, protože částice jsou velice relativistické, ale rostou energie těch částic. A ideálně, když je zrazíme v takzvaných vstřícných zvazcích z jedné i z druhé strany, nějaké místo, kde se zrážejí a z toho místa vylítávají sekundární částice, které chceme detekovat. A čím máme větší energii těch částic, které se zrází, tím zajímavější fyziku můžeme dělat. Funguje velice dobře, jeden z několika málo vzorečků, který jsem si dovolil, který je obecně známý, E se rovná mc na druhou. Málo kdo rozumí ale implikacím. E je energie nějakého objektu, ku příkladu částice, m je klidová hmotnost nebo hmotnost té částice a c na druhu je konstanta, rychlost světla na druhou. Tím, že částicím dodáme velkou energii z jedné i z druhé strany při zrážce, vytvoří se nové částici s velkýma hmotnostma. Ku příkladu Higgsův bozon je hodně těžký, takže musí mít hodně velké energie z vazku, aby jsme ho byli schopni vytvořit. A jak to funguje? Je to velice triviální. Funguje dobře analogie s autama, že snažíme se zkoumat, v kvantovém světě, že to je přenesení do makrosvěta, který funguje úplně jinak. Představme si, že chceme zkoumat, z čeho jsou zloženy auta. Tak jedna věc, jak to můžeme zkoumat, je, že to auto rozebereme nebo postavíme nebo něco podobného. To by fungovalo velice dobře v makrosvětě, ale v mikrosvětě to tak nefunguje. Protože nemáme třeba jako menší stabilní částice, než jsou protony nebo elektrony. Tak uděláme to jednoduše tak, že ty částice urychlíme a prostě zrazíme je v sobě a občas z těch částic, neboli v analogii z těch aut, vypadnou součástky, z kterých jsou ty auta postaveny. Ku příkladu zrazíme dvě auta, které velice dobře známe, že jo? Představme si, že máme dvě, to jsou nějaké asi brouci nebo něco podobné, zrazíme je s malýma rychlostma. O seba prostě třeba 3 km v hodině, ty auta o seba čuknou, že jo? Ani si neohnou nárazník, tomu se říká elastická zrážka. Když jich zrazíme rychlosti 40 km v hodině dvě proti sobě, nevím, jestli by to ty brouci vydrželi, ale každopádně už ty auta budou zdeformovány. Tomu se říká neelastická zrážka. A pak, jestli ty auta pošleme proti sobě rychlosti třeba 1000 km v hodině, tak z těch aut začnou vypadávat ty jejich díly, z kterých jsou zloženy. Občas karburátor, občas blok motoru, občas ruka řidiče. A když provedeme obrovské množství takových zrážek, třeba 1 000 000, tak budeme mít docela dobrou představu, z čeho je to auto zloženo. Takovým způsobem funguje částicová fyzika. Ale to, co nás zajímá nejvíc, jako vytvořit nějaké nové částice, občas se stane na rozdíl od makrosvěta v částicové fyzice, že při prostě použití dvou obyčejných prostě nějakých částic nám vznikne nová. Ku příkladu při zrážce protonu nám při jedné z miliardy zrážek vznikne Higgsův bozon, neboli z kvantity nám vznikne nová kvalita pro starší památníky. Jak to vypadá v částicové fyzice? Jako nekreslíme si nějaké protonky, které se nám prostě jako zráží takovýmhle způsobem. Používáme k tomu zápis, kterému se říká Feynmanův diagram, po velice slávném a rozumném fyzikovi Richardu Feynmanovi. Ten diagram vypadá následovně, jak si značíme kauzálně, co se v tom dělo. Řekneme si, že čas putuje odsud sem. Máme elektron s pozitronem, dvě částice, které známe velice dobře, že? Zrazíme je dohromady při velké energie. Vznikne nám ku příkladu Z-bozon a ten se nám rozpadne pak na kvark, antikvark. Tohle je velice podobná analogie tomu obrázku. Máme dvě brouky, které zrazíme.
Tohle je ta intermediální částice, při těch zrážkách z toho vylítávají ty věci a nakonec nám z toho vznikne nějaký konečný produkt, který samozřejmě není stabilní a pak se rozpadne na kvark, antikvark. A v částicovém detektoru to vidíme takovýmhle způsobem. Tohle je přesně zapsaná tato zrážka. To je z předchozího urychlovače LEP, z detektoru ALEF, který už dávno byl rozebraný a nefunguje. Se zrazil elektron s pozitronem, vytvořili Z-bozon, ty se rozpadly na kvark a antikvarkový pár, které, ale keďže kvarky nemohou existovat samostatně, tak takzvaně zhadronizovali a vytvořili spršku sekundárních částic do jedné i do druhé strany, takzvaný JET, kolimovaný objekt z vazku částic, které jsme zrekonstruovali a potom, co budeme studovat, jaké energie si ty částice ze zrážky odnesou, můžeme říci, k čemu došlo. Proto potřebujeme tak obrovské množství zrážek, protože je tam hodně šumu, hodně zásahu, hodně drah a tak dále, takže musíme nedostatek přesnosti kompenzovat statistikou. Takže od tohoto k tomu je docela velká dlouhá cesta. Takže LHC je následovník všech urychlovačů, které tady byly, protože má nejvyšší energie prostě částic. Jako může se někdo ptát, proč jsme na začátku už nepostavili urychlovač s tak velkou energií, někdy v 70. letech, kdy byl ten urychlovač obrovský, třeba 200-300 km, bylo by to možné. No, odpověď je jednoduchá. Ve fyzice člověk neví, co má očekávat, hledá neznáme. Hledá ideálně nějakou novou fyziku. U kolajdrů, u urychlovačů, které produkují nové částice, jsou nejdůležitější věci dvě parametry. Jeden z nich je energie, které mají ty částice, které se zrážejí, energie vstřícní zväzku, těžišťová energie. A druhá věc je luminozita, nebo intenzita těch zvazků. Budu se snažit tomu slajdu nevěnovat než 30 vteřin. Tadyhle máme znázorněný vývoj energie urychlovačů, na jaké dokázali urychlit částice. LHC je daleko nejvýše nad všema. Předtím držel štafetu urychlovač Tevatron ve Spojených státech amerických, který držel si rekord v energii, že ho objevil Top Quart, byla za to Nobelova cena, bylo to velice, velice slavný. Tevatron byl vyplay v roce 2011, 30. září a od té doby už nám jede LHC. A taky, co je zajímavé, zajímavý fakt, že v dnešní době je částicová fyzika jeden z mála oborů, kde probíhá ten výzkum opravdu v Evropě a ne ve Spojených státech. Dnes můžeme říci velice jako oprávněně, že američtí částicoví fyzici jezdí tady k nám do Evropy, aby dělali experimenty na LHC. Oni v podstatě postavili detektor CMS. No a proč chceme vyšší a vyšší energie? Důvod je velice jednoduchý. Tadyhle na tomhletom velice divném grafu máme znázorněný účinný průřez, řekneme si pravděpodobnost produkce nějakých částic. Vezmeme si ku příkladu nejtěžší kvark top, to je tato čára, že je lomená, to je proto, že teoretici neumí moc dobře počítat a nezejdou se mi to, jako když Poláci staví dálnice. A na x-ové ose máme těžišťovou energii těch zvazků víceméně. No a čím máme vyšší energii zvazku, z toho je velice dobře vidět, tak tím máme větší pravděpodobnost, že nám vznikne ten top quark. Jo, a ten rozdíl, tady tato čára je Tevatron, tato čára je LHC, je více než 2 řády. To znamená, když budeme běžet urychlovač na energii, Tevatron má 2 teraelektronvolty, my máme že jo, jako nominálně 14, tak 7násobný rozdíl v energii nám způsobí, že ty top kvarky tam budou vznikat 250krát částic, řekneme. Proto má smysl jít do čoraz vyšších a vyšších energií. Tohle je top kvark, to je částice, kterou relativně rozumíme. Ale co takové Higgsův bozon? Tadyhle ta pravděpodobnost, ten účinný průřez je tak malý, že není možné prostě na to, aby Američani ve Spojených státech ho našli a objevili. Že to zastalo v Evropě, protože máme ty energie podstatně větší a i když Američani 10 let nabírali data k tomu, aby prostě ten Higgs našli, nepovedlo se jim to, nám stačil rok sbírání dat a máme ho. Druhá věc, která je velice důležitá, je luminozita. Tu si můžeme představit jako intenzitu zvazku. Čím máme více částic v té trubici, tím častěji nám dochází k zrážkám. A je to důležité z velice jednoduchého důvodu. Je to takováhle jednoduchá rovnička. R je počet událostí, které pozorujeme. Tady je účinný průřez a tady je luminozita. Když máme nějaký účinný průřez,
tak ten, že jo, nám udává, z jakou pravděpodobností nám vznikne nějaká částica, kterou chceme. Ale celkový počet událostí je ta pravděpodobnost, že k té události dojde, krát ta luminozita. Luminozita není nic jiného než počet zrážek. A když se podíváte na LHC, tak ta luminozita je o několik řádů více než u všech ostatních jiných urychlovačů. Takže nepůjdu do detailu a půjdu rovnou k atlasu, to je zajímavější, než se někde babrať ve fyzice. Tohle je schématko, jak to celé vypadá. Tadyhle máme urychlovač LHC zhruba 100 metrů pod zemí, tady máme pohoří Žura, tadyhle máme Ženevské jezero a tyhle z těch pár chaloupek je Ženeva. Tohle je nákupní středisko Leclerc a tohle je experiment LHCb. A tadyhle pod zemí 100 metrů se nachází LHC a taky velký, jak říkají novináři, katedrály vědy, kde jsou postaveny obrovské částicové detektory. Proč je to pod zemí? No, je to ze dvou důvodů. První z těch důvodů je, že díky zákonům Švýcarská a Francie nemusíme platit pronájem, že jo, za nějaké pozemky, když je to více než nějakých n desítek metrů pod zemí. A druhý je, že se potřebujeme chránit před radiací, která přichází zvenku. Nepotřebujeme chránit svět před radiací, kterou vyprodukujeme my, ale potřebujeme se chránit před radiací zvenku, to znamená hlavně energetické částice kosmického záření. Máme velice citlivé detektory, které jsou obrovské, které jsou dlouhé 40 metrů, široké 20 metrů třeba, to je nějakých 800 metrů čtverečních a pokud by byly na povrchu, tak by dostávali několik tisíc zásahů mionů z kosmického záření za sekundu do sebe. A to by nám dělalo docela velké pozadí při analýze dat. Takže pojďme dále. Zazoomovali jsme na šachtu experimentu Atlas. Jsou tam dvě šachty. Jedna je s výtahem a druhá je pro jeřáb, kde se celý experiment dával pod zem. Tady máme prstenec LHC a tohle modrý je Atlas. A tady už je obrázek Atlasu v celé kráse. Neviděl jsem žádnou fotku Atlasu, protože ani jsem ji nenašel a myslím, že ji ani není možný udělat, protože ten Atlas byl zestaven až pod zemi a je tak velký, že neexistuje jako makroobjektiv, který by ho celý zesnímal. No, tak to vypadá Atlas. Je to standardní částicový detektor, skládá se ze 4 částí. Tady uprostřed nám běží protonový svazek z jedné a z druhé strany, zraží se přesně uprostřed, tady nám jedou dráhy částic ven a měří se v tomhle detekčním komplexu. Úplně ta nejvnitřnější část, tyhle kolečka a válečky, jsou takzvaný vnitřní detektor, kolem kterého je vybudovaný velký magnet supravodivý z indukcí 2 Tesla a ten vnitřní detektor měří dráhy nabitých částic, kterých dráhy se zakryví v magnetickém poli. Ještě o tom budu za chvíli trochu mluvit. Tohle měření probíhá nedestruktivním způsobem. Tohle oranžový je elektromagnetický kalorimetr, který měří energii lehkých částic, elektronů a fotonů. Je to víceméně taková olověná harmonika, v které teče kapalný argon a když přesto ty nabité částice přelétnou, tak vytvoří nějaké ionty a elektrony, které se pak vyzbírají. O tom ještě za chvíli budu mluvit. Pak máme velkou část hadronový kalorimetr, který měří energii částic, které interagují silně, to znamená protony, neutrony, různý piony, prostě cokoliv, co zbyde ze zrážky. A úplně největší část toho detektoru, tohleto celé plus endcapy, jsou takzvané myonové komory, které měří energie a hybnosti myonů, které unikají z centra zrážky. Protože nejsme schopni zachytit v detektoru. Že jo, když ten myon je schopný přeletět 80 km z horní vrstvy atmosféry až k Zemi a rozsvítí tam detektor, tak nebude mít problém prolézt několik metrů nějakého železa. Možná trochu k rozměrům. Je to detektor, který je opravdu impozantný, má délku 44 metrů, je vysoký zhruba ne 22, ale 25 metrů, záleží, co člověk tomu dává, a váží zhruba 7,5 tisíc tun, co je zhruba asi jako Eiffelova věž.
Já myslím, že tadyhle mám nějakou fotku, nejlepší, co jsem našel, to je z místa, kde se dívají návštěvníci a je to zebraný s nějakým kanonem s rybím okem s doniskou vzdáleností 8 mm. Tohleto odsud tam je zhruba 25 metrů. A celý ten detektor v podstatě začíná tady, to je konec myonového systému, tady je ta zvazková trubice a někde tam na konci dalších 40 metrů ten atlas pokračuje, jako není možné ho vyfotit. Ještě teda bych nezapomněl, jak už tady byl kolega z hvězdárny, na exkurzi pořádáme exkurze, jednak dolů k detektorům, které jsou ještě možné do příštího března, a taky pak pořádáme jako obecné exkurze do CERNu, třeba jak fungují supravodivý magnety, jakým způsobem funguje svět okolo nás, jako funguje slabá silná elektromagnetická interakce, supravodiče a všechno možné. A jsou to velice hezké exkurze pro školy. Dobře, takže tady máme detektor Atlas. Udělejme si kolmý průřez v rovině kolmý na zvazek uprostřed. A tam uvidíme něco takovéhleho. To je část výřez toho segmentu. Tady je ten vnitřní detektor, o kterém jsem mluvil, elektromagnetický kalorimetr, hadronový kalorimetr a myonové komory, které pokračují až někde tady. A jakým způsobem umíme detekovat částice? No. Ten detektor nemá 4 vrstvy jenom tak proto, aby měl 4 vrstvy. Ty vrstvy mají svůj velice logický význam. Při zrážce nám vznikají částice, obrovské množství částic, stovky, tisíce nových částic. Většina z nich je nestabilních, rozpadají se na částice, které jsou stabilní, nebo částice, které žijou aspoň několik mikrosekund, aby jsme je mohli změřit. A tyhle částice, pak ty produkty rozpadu letějí dále a dále do detektoru a interagují jiným způsobem. To, co víceméně něco přežije, to jsou fotony, že jo, jako velice energetické fotony, jsou třeba částice světla, že až na to, že tady ty energie fotonu jsou třeba miliardu, 100 miliardkrát energetickější než obyčejná energie fotonu, který máme tady. Jsou elektrony, částice, které známe a milujeme už přes 120 let. Jsou tady neutrony, jsou tady protony, prostě všechny možné částice a každá z těch částic má takzvanou specifickou signaturu. Signatura je její odezva v detektoru. Když máme foton není elektricky nabitý. Když není elektricky nabitý, znamená, že neionizuje. Když neionizuje, tak ho neuvidíme ve vnitřním detektoru a uvidíme, že zareaguje v elektromagnetickém kalorimetru a vytvoří tam objekt zvaný spršku. Ten foton má obrovskou energii, ten materiál toho kalorimetru je olovo, že má velkou hustotu, tak se stane, že ten foton vykopne elektron třeba z obalu nějakého atomu olova, který je tady v tom kalorimetru, bude mít obrovskou energii, foton letí dál, vykopne další a tak dále. A ty dceřiny sekundární částice dělají to stejný, až se jich celá energie klesne pod nějaký threshold. A v konečném důsledku, co nám vznikne, takový lokalizovaný objekt zvaný klaster. A tento klaster, jeho velikost, množství energie, který tam zanechá, je úměrný energii ty původní částice. To stejný funguje s elektronem, to je taky velice lehká částice, až na to, že je nabitý a vidíme jeho dráhu ve vnitřním detektoru. Pak máme částice, které jsou zložené z kvarků, jako jsou protony a neutrony, že jo, proton je nabitej, vidíme, jak nám ionizuje dráhu ve vnitřním detektoru, interaguje docela blbě s olovem, že jo, on je to hadron, je to silně vázaná částice, přeletí velkou vzdálenost do hadronového kalorimetru, kdy nám udělá klaster, že jo. Od neutronu ho odlišíme tak, že ten neutron není nabitý a neionizuje. Jo. Takže v podstatě víceméně takovým způsobem, říká se tomu particle identification, jsme schopni od sebe oddělit různé částice. Myon, ten je nabitý, ale interaguje velice slabě, tak nám přeletí celým detektorem, v každém z těch subdetektorů nám zanechá dlouhou čáru a vyletí nám ven. A pak někteří z vás by mohli namítnout, že jsou třeba částice, jako jsou neutrina, které zdetekovat jdou velice nesnadně. No. Je to pravda, to neutrino nezainteraguje v žádném z těch subdetektorů, ale keďže víme, že při zrážce se musí zachovávat energie a hybnost, když začteme energii všech těch objektů všude dokola, měla by být nula.
Pokud není, tak nám tam ze strany ulítlo neutrino. Takže víceméně takovým dopočítáváním jsme schopni zjistit, kde máme neutrino. Takže došlo na první výstavku. Tady jsem si přinesl několik kousků detektoru, jestli můžu někde tady nebo kdekoliv. Pixelových detektorů. Nepůjdu do detailu z vnitřního detektoru, jak jsem říkal, nachází se uprostřed, skládá se ze 3 částí. Úplně v něj je takzvaný Transition Radiation Tracker, neboli detektor přechodového záření, která nemá moc dobré rozlišení a vznikl jako podpora identifikace částic. Pak máme Semiconductor Tracker, ten je tady vevnitř, polovodičový stripový detektor a úplně uprostřed taková nejmenší věc, zhruba 1,80 m na nějakých 30 cm, jsou 3 vrstvy pixelového detektoru, který je zložený z pixelových modulů a každý z těch modulů má nějakou elektroniku, senzor a nějaké čipy, které zpracovávají elektrický signál, který vychází ze senzoru. A tyhle senzory, které jsem tady nechal kolovat, půlka z nich se vyrábala v České republice, tam za kopečkem v Tesla Rožnou, teď už se to jmenuje, myslím, že On Semiconductor, a tam právě jsme vyvinuli takovéhle krásné senzory, které fungují velice dobře i po těch velkých dávkách záření, které dostali. Tam máte 2 krabičky, které jsem nechal kolovat. Ta krabička se 2 senzorama je jenom testovací, ta ze 3 to je skutečná produkce. Že když jsme to dělali, tak jsme si jich několik nechali. A víceméně použili jsme k tomu obyčejnou technologii polovodičového průmyslu. Jako tohle jsou takzvané 4palcové wafery, na kterých se dělali v Rožnově nějaký tyristory nebo obvody MH7400, komu to něco říká. A tou stejnou technologií jsme schopni vytvořit senzory, které detekují ionizující záření. A tyhle stejné detektory, které sloužily v Atlasu, slouží v Atlasu dnes, teď aplikujeme do průmyslu jako detektory rentgenového záření s obrovskou účinností detekce. Takže to je první věc. Druhá věc, kterou tady mám, takový obrázek už tady dneska byl, hadronový kalorimetr. Mimochodem jsme se jako docela slušně podíleli i na instalaci pixelového detektoru. A taky další velkou zásluhu, kterou máme, je na montáži a výrobě modulu a tak dále pro hadronový kalorimetr experimentu Atlas. Ten je vidět tady, skladá se, tady jsou 4, ale ze 3 částí, jeden endcap, druhý endcap a barelový modul. A v těchto barelech jsou takový, říká se tomu wedge, které vypadají zhruba takhle, kde se střídají vrstvy železa a scintilátoru. To černý je scintilátor, to bílé je železo, je to takový víceméně sandwich. Prostě je tam strašně moc železa, v kterém interagují ty hadrony. A když přes ten detektor prostě přeletějí ty hadrony, vytvoří hadronové spršky, v kterých jsou částice, které jsou nabity, které ionizují. A tyhle částice rozsvítí tyhle černé deštičky, kterým říkáme scintilátory. Takový jsem přines taky nějaký. Tohle je, pokud na to nerozbiju, tohle je ukážka takového scintilátoru. Jako před 10 lety by mi za to utrhali ruky, ale dneska už je to na každé diskotéce. Když použijeme zdroj ultrafialového záření na ten scintilátor, vypadá to jako obyčejný kus plastu, že jo? Ale když ho excitujeme, nemám tady nabitý částice, ale máme tady ultrafialové záření, tak se ten scintilátor rozsvítí. A pak z toho scintilátoru, kde jsem dal tohle, už mám málo rukou, a pak z toho scintilátoru, tady jsou ty scintilátory, ty wedge, z nich jdou takzvaný, ne, tohleto ne, světlovodní kabely, wavelength shifting fibers, které převádějí to světlo fialový, které by se velice rychle utlumilo v tom plastu, na světlo zelený, které je pak vyčítaný fotonásobičema. Tohle to taky nechám kolovat, ono to tak krásně svítí. Jo. Tak jestli můžete zkontrolovat pravost bankovek nebo cestovních dokladů nebo něco takového. Funguje taky dobře. Takže pojďme dále. Tak to vypadá jedna z prvních zrážek v experimentu Atlas.
Tohle se dělo počas takzvaného commissioningu, neboli uvádění do provozu v roce 2009. Koncem roku 2009, potom co jsme opravili, co nám to vybouchlo. Zrážili jsme protony, které nebyly ani urychlované, které měly energii takovou, jakou prostě si ještě odnesli z toho předchozího urychlovacího stupně. Tady došlo ke zrážce a vyletělo z toho několik částic, které jsme zrekonstruovali rekonstrukčníma algoritmama a snažili se zjistit, co jsou to za částice. A tyhle šedivé tečičky, co vidíte, to jsou zásahy v detektorech. A tyhle čáry, co jsou přes nich tahány, to jsou zrekonstruované dráhy částic. Jak vidíte, je to docela kombinatorický problém a je k tomu potřeba docela dost výpočetního výkonu. Tohle to bylo úplně na začátku. Ako vypadala taková typická zrážka v roku 2012? Ne. Takhle. Ten počet částic, který tam byl, se blížil několika tisícům. Tohle je už na plný energii a za plný luminozity. Čím máte větší luminozitu neboli větší počet protonů ve svazku, které jsou lépe zafokusovány, že se jich více zrazí, tak to vypadá zhruba takhle. Každému z těchto bodů, z kterého vycházejí ty částice, se říká vertex. Tohle jsou primární vertexy, takto přes sebe přecházejí ty svazky pod nějakým úhlem 20 miliradiánů. A zrážejí se víceméně na takový čáře a každý z těch bodů je jedna zrážka protonu. A všechny ty dráhy, co jsou tady, to jsou sekundární částice, ale z kterých naprostá většina má tak malou energii, že nepřelezou z vnitřního detektoru ven do kalorimetru, jenom ho velice slabě rozsvítějí. To, co je zajímavé, že při jedné zrážce v jednom primárním vertexu vznikly dvě velice vysokoenergetické myony, které přeletěly přes elektromagnetický i hadronový kalorimetr do myonových komor a byly změřeny. A tato událost pak byla zrekonstruována velice jednoduchou matematikou, že se jedná o rozpad Z-bozónu na 2 myony. A takovýchhle v obrázku máme miliardy a miliardy. Samozřejmě neděláme to ručně, to byla věc, když detekce částic byl ještě v plínkách a existovaly různé bublinkové, mlžné a jiskrové komory, kde byla potřeba velká armáda velice trpělivých žen, která s goniometrem každou dráhu prostě měřila je zakřivení a počítala hybnost. V dnešní době se to všechno dělá počítačmi automaticky, protože není možný z těch několika set miliard zrážek, co máme nahraných na diskách, dělat to každý jedna za druhou. Takže využíváme obrovské množství počítačů, zhruba někde kolem 100 000 k analýze a zpracování dat. Pojďme dále, tohle to přeskočím. A teď možno bych se dal trochu na téma více filozofickější, jako nebojte se žádný vesmírný lidi nebo něco podobný, ale rád bych byl, aby jsme se zamysleli nad tím, co a jak člověk vnímal svět, vývoj zložení vesmíru kolem nás, kolik stavebních prvků máme všude kolem nás. Kdysi dávno před letopočtem za doby Řecka, když ještě existovalo a fungovalo, se přišlo na to, že svět kolem nás je zložen ze 4 základních elementů: oheň, vzduch, voda a země. A různou kombinaci těchto elementů z lineárního obalu se dalo poskládat všechno kolem nás. To fungovalo docela dlouho, pak přišla evropská civilizace, alchymie a začaly se objevovat různé chemické prvky nebo zloučeniny, jako je síra, sůl, rtuť, čpavek, fosfor a tak dále. Pak přišla velká technologická revoluce po roku 1800. Objevilo se obrovské množství nových chemických prvků, třeba spektroskopickými metodami. A přišel pan Mendělejev, který začal kategorizovat do nějaké tabulky a ten počet stavebních prvků světa kolem nás strašně vzrostnul. Že jo? V té době znali, že by mělo být nějakých 92 prvků. A pak přišla doba, kdy se to všechno začalo zredukovat. Zjistilo se, že atomy nejsou nejmenší stavební prvky světa. Že jsou věci, které jsou menší než atomy. Že jsou jako příklad elektrony, protony, neutrony. Jo. To máme tady dnes, máme atom, že jo, třeba Rutherfordův tady, atom má jádro a obal, v tom jádre jsou protony, neutrony, kolem toho jsou na orbitálech elektrony a jsou to 3 základní stavební prvky, z kterých dokážeme složit všech 92 prvků, které se většinou nacházejí v přírodě. Pak ale přišla doba 30. léta, 40. 50.,
když se objevilo více elementárních částic, než nějaký proton, neutron a elektrony, elementárních částic v té době. Začaly se objevovat nové a nové částice z kosmického záření a tak dále. A počet částic znovu prostě nadobudnul obrovských výšin. Bylo několik desítek, stovek částic, prostě různých jako hadronů, dneska bychom řekli, které bylo velice těžké katalogizovat a zjistit, co jsou vůbec zač. Pak přišly ta 60., které můžeme považovat za vznik standardního modelu částic a interakcí, který požaduje existenci kvarku. Ku příkladu proton je zložený z kvarku, neutron je zložený z kvarku. O tom budu ještě mluvit za chvíli. A hned nám počet stavebních částic světa kolem nás znova klesnul. Pak pomaličky stoupal, objevily se jiný druhy kvarku, objevil se nejtěžší top kvark a tak dále. Jak to bude v budoucnosti, nevíme. Zatím víme, že kvarky jsou nejelementárnější částice, které mohou tvořit nějakou jinou hmotu a co víme, nemají žádnou strukturu do rozměru 10 na minus 18. V dnešní době myslím, že na LHC už je 19 metrů a to, co je pod ním, nevíme. Nevíme, jestli jsou kvarky složeny z nějakých dalších substruktur. Tak, jak to teda začalo s tím elektronem a s tím pánem Thomsonem? To byla doba na přelomu 19. a 20. století, kdy, jako určitě znáte tu historku, celá fyzika je objevená. Jediné, co potřebujeme vysvětlit, nějaké záření absolutně černého tělesa, pohyb nějakých, ano, asi světla, že jo, vlastně ano, záření, ale takové věci, kvantová povaha světla. A až na pár věcí, které víceméně jako neseděly, že jo. A v té době se říkalo, že kariéra ve fyzice není dobrá. To je právě doba, kdy je dobrý jít do fyziky, protože na začátku, že jo, 20. století, respektive 3 roky ještě předtím, že jo, pan Thomson se hrál s takzvanou katodovou trubicí a studoval katodové záření. Že jo, to jsou takové různé baňky skleněné, napustěné třeba nějakým řidkým plynem, je tady vysoké napětí, vznikne v tom doutnavý výboj. Na velice podobné trubici pár let zpátky, 2 roky zpátky objevil pan Röntgenové záření. A pan Thomson se z ní taky hrál, zkoušel různé konfigurace elektrod a tak dále a dal k tomu elektromagnet. A zjistil, že část těch paprsků se vychýlí směrem prostě jako mimo. To znamenalo, že ty částice, co tam jsou, že jsou elektricky nabity. Taky to znamená, že ty částice, co tam lítají, že pocházejí z toho plynu, co je vevnitř. Že našel prostě nějakou zložku toho neutrálního plynu, co tam je. Že jo. Historie pokračovala. Elektron byl znám jako elementární částice od roku 1897. Pan Rutherford v roce 1918 dělal experiment, kde použil alfa zářič, v té době už byla radioaktivita známa, už se dělali, že jo, už byly aplikace radioaktivních izotopů, už se dělaly radioaktivní barvy, už paní Curie si už zadělávala na rakovinu, vědělo se separovat izotopy ze smolince. A pan Rutherford docela naboural vtedy ten pohled na svět, z čeho je zložený svět. Že jo. Do té doby se očekávalo, že atomy, jako existoval takzvaný pudingový model atomu. A znáte to jako puding čokoládový, v tom plavou nějaké piškoty, třešničky a podobně. Piškoty jsou kladně nabity, třešničky záporně nabity. Je piškotu stejně jako třešniček, takže atom je neutrální, ale že nemá nějakou strukturu. A tomu se říká pudingový model atomu. A pan Rutherford se hrál, že ozařoval alfa částicemi, co jsou rychlé jádry helia, které vznikají při některých rozpadu těžších prvků, a ozařoval těm alfa částicemi velice tenkou folii zlata. A na ty folie zlaty se ty částice rozptylovaly do různých rostodivných úhlů. On to měřil tak, že měl nějaký scintilátor, nějaký sírník zinečnatý a mikroskop, říkal se tomu spintariskop, a v podstatě si změřil, jak mu to svítí vlastně v různých úhlech. A to, co naměřil, ho velice překvapilo, protože to, co naměřil, nebylo kompatibilně s existencí pudingového atomu. Jediný, k čemu jak se to dalo rozumně vysvětlit, bylo, že máme atom, kde kolem obíhají elektrony a uprostřed je nějaký kladný náboj. Kladný náboj, kterému říkáme protony. Tu krásnou historii trochu zrychlím. Pak přišel pan Chadwick v roce 1932, začal pracovat na Rutherfordově myšlence, že by mohly být částice, které jsou zhruba stejně těžké jako proton, ale jsou elektricky neutrální, a on objavil neutrony, taky alfa částicemi z radioaktivního polónia, kterým ozařoval berylium. To berylium se rozpadne na 2 alfa částice.
na polonium a berylium. Alfa berylium je 7 stabilní, na 2 alfa částice a neutron. Ten neutron se zpomalí v parafinu, zainteraguje s nějakýma atomama v mlžné komoře a pak pozoruje drahy těch částic. A takovým způsobem byl objavený neutron. To ale není všechno. Pak se s tím roztrhl pytel. Pan Viktor Hess dělal balonové experimenty. Do té doby se věřilo, že všechna radiace, která je tady na Zemi, že pochází z nějakých radioaktivních prvků, co jsou v Zemi. A čím je člověk dále od povrchu zemského, tím ta radiace bude menší. Pan Viktor Hess létal s velice primitivníma detektorama záření, s lístkovými elektroskopama na balónech do velkých výšek a tam zjistil, že tam toho záření je čoraz víc a víc. To znamená, že invalidoval hypotézu toho, že to záření pochází ze Země, pak bylo potřeba ještě pána Pierra Augera a pár dalších. A pak se to úplně roztrhlo koncem 30. let. Pak byl objavený další částice, které nezapadaly do vtedejšího vidění světa. Pán Dirac přišel s novou kvantovou teorií, která předpovídala existenci kladně nabitého elektronu, neboli antielektronu, a dnes jim říkáme pozitrony. Oni byli objaveni ještě předtím, než byli postulovány. Tohle je objevitelský snímek pozitronu, který byl vyvolán ještě předtím, než pan Dirac říkal, že mohou být nějaké antielektrony. Ono se to přehlídlo a přehlídlo se to protože si ty lidi v té době mysleli, že ten pozitron je elektron, který jede ze špatné strany aparatury, ze spoda nahoru. Ve skutečnosti objev pozitronu by mohl být možný podstatně dříve, kdyby lidi očekávali něco takového. Pak se objevily nové další částice, třeba myony z kosmického záření, to už se lítalo s jadernýma emulzema, prostě s vrstvama olova a nějakého fotografického filmu prostě na balónech nebo na vysokých kopcech a tam se objevily další a další částice, myony, piony, Anderson, Yukawa, prostě pak se s tím roztrhlo a pak jsme nakonec skončili, že máme stovky částic. Ještě možno bych si dovolil malinkaté zrovnání. Tyhle experimenty předchozí spolíhají na přirozený zdroje záření. Kosmické záření může jako nabízet experimentátorům podstatně vyšší energie, než je možný z zdrojů radioaktivních, které si dokážeme vyrobit v reaktoru nebo prostě, které se nacházejí v přírodě. Ale první urychlovače umožnili systematický výzkum. Můžeme si připravit částice, kdy chceme, jak chceme, s jakými chceme energiemi. Že umožnili opravdu systematický výzkum světa kolem nás. A začalo to v roce 1932, když pan Ernst Lawrence v cyklotronové laboratoři v Berkeley, jak to bylo pak známe, postavil první kruhový urychlovač cyklotron, kde částice obíhaly v magnetickém poli mezi dvouma elektrodama zvanýma duanty, nabírali energii a pak tady někde venku byly vysypány a mohlo se s nimi experimentovat. A to byl první jako pořádný urychlovač částic, který fungoval. Bylo to v roce 1932 a už několik let na to tato technologie našla svoje použití, ku příkladu v jiných urychlovačích, kterým se říkalo kalutrony. Ty se využívaly v Oak Ridge na obohacování uranu pro jadernou bombu. Takže urychlovače prošly obrovským vývojem. První urychlovač má průměr zhruba 10 cm. Tevatron, to je ten urychlovač, tohle je předurychlovací stupeň main ring, tohle je Tevatron, je zhruba 2 kilometry napříč. Jo? Ten rozdíl už je několik tisíckrát větší. LHC je ještě 4krát větší než Tevatron. Dobře, takže tím se dostávám ke standardnímu modelu. Předpokládám, že už jste to slovo slyšeli. Je to teorie, která je nejlepší, kterou máme dneska dostupnou k prostě popisu světa na úrovni mikroskopických rozměrů. Tento standardní model vyžaduje existenci několika druhů částic. Momentálně jsme všechny z nich objevili. Jsou to částice, které můžeme rozdělit do 2 kategorií dle jejich spinu, že jo, kvantové vlastnosti, jak se chovají v magnetickém poli třeba. Jsou to fermiony a bozony. Bozony mají spin celočíselný, ty se nacházejí tady. Jsou to většinou, tyhle 4 jsou částice, které reprezentují známé interakce.
Pak tadyhle jsou to částice s poločíselným spinem, kterým říkáme fermiony, a jsou to částice, které se mohou vázat na sobě a vytvářet větší a větší struktury. Jak jsem říkal, že máme ty kvarky, tak ty kvarky se nacházejí tady. To, co je hodně zajímavé, všechny ty částice, které jsou, prostě, tady jsou kvarky, tady jsou leptony, se nacházejí ve 3 generacích. Proč se nacházejí ve 3 generacích, proč ne ve 2, proč ne ve 4, nikdo neví. Prostě byli jsme schopni najít všechny z těch částic a máme velice dobrý důvody, proč by neměla existovat 4. generace kvarků. To, co je hodně zajímavé, je, že tyhle kvarky up a down, že jo, oni tvoří protony a neutrony. Proton se skládá ze 2 kvarků up a 1 down. Neutron se skládá ze 2 kvarků down, 1 up. Když k tomu přidáme elektron, tak máme jako atom. Když k tomu přidáme foton, máme elektromagnetismus a víceméně je to všechno, co nám stačí jako k popisu světa kolem nás, aspoň toho viditelného. Jo? Jestli chceme radioaktivní rozpady, třeba beta rozpad, přidáme bozon W a tak dále a neutrino. Ale víceméně je velice zajímavý, že příroda se realizovala tak, že máme tyhle částice v dalších 2 variantách, které jsou čoraz těžší a těžší. Proč tomu tak je, nevíme. Taky, co je hodně zajímavý, je, že tyhle kvarky se mohou vázat do objektů zvaných mezony a baryony. Mezon je částica, která se dá z kvarku a antikvarku. Ku příkladu pi mezon, který se skládá pi minus up a anti-down kvarku, které pak že jo, jako můžeme velice dobře produkovat jako v experimentech, které jsou známy už od 50. let. Pak máme baryony, které se skládají ze 3 kvarků nebo 3 antikvarků, ku příkladu proton a neutrons, up down a down down up. Ale co je hodně zajímavé, taky jsme našli na LHC kandidáty na takzvané tetrakvarky. Že je možné, že se kvarky vážou i takovýmhle způsobem. To je docela nový výsledek, který je sice hodně dávno očekávaný, protože není žádný důvod, proč by to fyzikálně bylo nemožno, ale byly pozorovány až teď. A tady jsou nějaké další kombinace, které jsme zatím neviděli. Každopádně normálně stabilní hmota, protony, neutrony, jim se říká baryony. Co je na tom obrázku ještě zajímavé, že je tady jedna taková částice označená slovem Higgs. Higgsův bozon, tu bych si nechal až na konec přednášky. Takže do zbylou standardní modelu. Možná ještě řeknu, že když máme standardní model, je to teorie, která není moc elegantní, ale funguje. Říká se mu efektivní teorie, že efektivní ne jako ve smyslu, že má dobrý poměr cena-výkon. Tady jde spíše o to, že je to teorie, která víme, že je nějaké přiblížení reality světa kolem nás, která prostě nefunguje od nuly do nekonečna, jo, když bereme třeba energii, částic a tak dále. To, co je hodně zajímavé, je, když zrovnáme předpovědi standardního modelu s pozorováníma, ku příkladu detektoru Atlas. Snem fyzika je, aby prostě našel nějakou diskrepanci, nějaký velký rozdíl mezi tou teorií a mezi tím, co skutečně změří. Ale vypadá to, bohužel tady máme prostě různý takzvané fyzikální kanály. Pravděpodobnost pro vytvoření páru top-antitop kvarku je prostě takováhle. Jo? A když zrovnáme poměr data s teorií, teorie je to šedivé a ty modrý a oranžový jsou ty změřené věci, tak to sedí velice dobře a sedí to úplně všude, čo je docela velký problém, protože standardní model na těch škálách, na kterých ho používáme, funguje. To, co je ale velice smutné, je, že nemáme žádnou novou fyziku. Standardní model je nudný, ten dává jako předpovědi, které pak měříme, ale víme, že je to teorie inherentně efektivní a nedokáže popsat celý svět kolem nás. Za chvíli se k tomu dokážu. Tak, mírné osvěžení, jestli je tady něco za standardním modelem. Nějaká nová fyzika. A jsem se snažil zjistit, jako, co si může o tom takový člověk jako normální myslet, tak jsem použil Google jako vyhledávač, zapsal jsem do něho
jako slova nová fyzika a vypadlo mi něco takového, G mini se rovná 8 pi T mini, tak jsem se ptal, že je to víceméně Albertova obecná teorie relativity, kde tadyhle máme tenzor zakřivení časoprostoru, chrám geometrie, tady máme T mini, stress energy tenzor, tenzor rozložení hmoty v časoprostoru. A mě zajímalo, co si lidi na tím představují, jak je ta nová fyzika. A dozvěděl jsem se to velice jednoduše. Tohle je z nějaké české stránky, nějakého lidového myslitele. G je gravitace, 8 je nekonečno, které je otočeno kolme, mi je hmotnost, V je rychlost a T je čas. Proč čas, nebo teplota nebo něco takového? To je to si prostě někdo může představovat, co je to nová fyzika. No. Pojďme na trochu jiný téma, co by ta nová fyzika mohla být ve skutečnosti. Takže to, co jsem vám říkal o standardním modelu, jako velice ve zkratce, měl jsem asi 130 slajdů, pak jsem jich zmazal asi na 60, je o vesmíru. Jo, jako víme ze standardního modelu víceméně, jako fungují atomy, z čeho jsou zloženy, z jádra obalu, víme, z čeho je jádro, protony, neutrony, víme, z čeho jsou zloženy ty protony a neutrony a víme to docela dobře simulovat a změřit. A pak, když se to zrovnáme s jistýma kozmologickýma měřeníma, jako myslím, že na hvězdárně je to jako nošení sov do Aten, říkat o záření kosmického pozadí, které se oddělilo od látky 384 000 let po velkém třesku, že jo, začalo to v roce 92 měřením sondy COBE, když se zjistilo, že na tom reliktním záření, které všude kolem nás jsou nějaké fluktuace. Trvalo 10 let, než sonda Wilkinson Microwave Anisotropy Probe to změřila z větší přesnosti. A teď máme evropskou sondu Planck, o které tady určitě mluvil profesor Kulhanek před týdnem. To změřila z 200 přesnosti, 10krát převyšující všechny dosavadní měření a z nějakého multipolového rozvoje harmonické analýzy a kozmologických modelů se dá velice přesně spočítat, z čeho je vesmír tvořený. Jo. Už jsem to jemně se toho dotknul na začátku přednášky, kdy obyčejná hmota, ty atomy, jsou zhruba 4,6% celého vesmíru. Temná hmota, o které nevíme, co je, jenom že by to mohly být nějaké částice, které interagují třeba jenom slabou interakci, tvoří zhruba čtvrtinu vesmíru a ten zbytek je temná energie. Takže všechno, co víme z fyziky mikrosvěta, jako co nějak můžeme nějak popsat, je tyhle z těch 5% vesmíru. To znamená, že nevíme téměř vůbec nic. Ještě když už tak kopu do standardního modelu, velice krásné teorie, která má velice dlouhý vývoj, jak jsem říkal, je to efektivní teorie a není kompletní. Není kompletní protože zahrnuje jenom 3 ze 4 známých interakcí. Zahrnuje elektromagnetismus, zahrnuje silnou interakci, která prostě drží pohromadě kvarky v hadronech a zahrnuje slabou interakci. Vůbec neobsahuje gravitaci. Gravitace na těch škálách je prostě na těch škálách mikrosvěta 40 řádů slabší než třeba elektromagnetismus, tak se vůbec neuvažuje. A neznáme ani žádný způsob, jak ji do toho standardního modelu zakomponovat. Jako museli bychom si vymyslet nějaké částice, gravitony, prostě, které když tam dáme, tak ta fyzika už přestane fungovat. Že jo? Takže je nutně standardní model částic za interakcí na mikroskopické úrovni nekompletní, protože neobsahuje gravitaci. Neumí vysvětlit temnou hmotu. Nejsou žádné částice, které by mohly prostě tvořit temnou hmotu. Jako elektron to být nemůže, ten je nabitý, neutrino to taky nemůže, to sice jako reaguje velice slabě, prostě, ale stále by dokázalo jako interagovat aspoň trochu s hmotou a prostě nedokázaly by ve vesmíru vzniknout struktury, které pozorujeme. Temná energie, o které nevíme vůbec nic, máme tam těch 122 řádů rozdíl mezi tím vakuem standardního modulu a pozorováníma. Dokonce standardní model vyžaduje, že neutrina jsou nehmotné, co ale víme, že není pravda z pozorování detektoru. Ku příkladu známá kauza 80. 90. let úbytek slunečných neutrin, kde se přišli na to, že ty elektronové neutrína, které jsou emitovány ze slunce při termojaderných reakcích, se za letu mění na jiný druh neutrina, který interaguje ještě podstatně méně, takzvané mionové neutrína, které to byly pak až pozorovány detektorem Kamiokande v Japonsku. A tyhle neutrina jsou dle standardního modelu nehmotné, ale prostě kdyby byly nehmotné, tak by nemohly existovat. A dnes existují desítky experimentů, které měří prostě vlastnosti neutrin, rozdíly v jejich hmotnosti a tak dále. Taky, když jdeme zpátky
jako v historii do vesmíru. Z měření víme, že poměr baryonu k fotonu je asi 10 na minus 10. Z měření kosmologických. V standardním modelu je to 10 řádu, taky někde úplně mimo. Že jo? Nemáme v něm žádný mechanismus na narušení CP symetrie, na vytvoření ty nesymetrie mezi hmotou a antihmotou. Ten vesmír dle standardního modelu po velkém třesku by víceméně jako celý zanihiloval a vesmír by byl zaplněn zářením, čo velice silně souvisí s tím poměrem baryonu fotonu a samozřejmě nemá gravitaci. A pár dalších efektů. Nejjednodušší způsob, jak by šlo takovej ten standardní model rozšířit, by bylo, že ho odzrcadlíme. A to se opravdu dá udělat, když v takzvaných teoriích supersymetrie. Tadyhle máme částice, které známe a milujeme, tadyhle máme ty kvarky, že jo, tady je dvakrát tolik, protože vyžaduje, že ty kvarky jedny si raz podávají pravou, raz levou ruku, to je ale detail, který si nevšimejte. Máme tady, že jo, gluon, částice silných interakcí, foton, elektromagnetickou Z0W, který známe ze slabých interakcí, pak uděláme velkou čáru a tyhle ty částice odzrcadlíme na takzvané supersymetrické částice. Odzrcadlíme je takovým způsobem, že tadyhle máme ty fermiony s poločíselným spinem, tadyhle z nich uděláme částice s celočíselným spinem, tadyhle máme ty bozóny z celočíselných a uděláme z nich částice s poločíselným spinem. Jako na první pohled se to zná jako docela jednoduchá transformace, tak jednoduché to není, ale co tímhle s tím jako můžeme dosáhnout je, že pokud by existovala taková symetrie v přírodě a existovaly by nějaké takové částice, které jsou stabilní a nerozpadají se, mohly by být kandidáti na temnou hmotu, protože tyhle částice nemusí nutně interagovat s částicema těmato. My si naše detektory částicové stavíme z těch částic, které tvoří normální hmotu, ale ta supersymetrická hmota by nemusela nějak zásadně interagovat s hmotou normálně, takže vymysleli jsme si prostě nějaký nový druhý částic, který prostě mají nějakou symetrii a mohli by vysvětlit prostě, z čeho je zložený vesmír kolem nás. No, není to tak jednoduchý. Na druhou stranu zase mnoho proponentů této teorie říká, že supersymetrie má budoucnost, protože půlku částic už jsme objevili. Jo? Čo je taky docela blbej vtípek. To, co je ještě horší než ten blbej vtípek, je to, že když máme v obyčejném standardním modelu Higgsův bozon 1, tadyhle jich máme 5. To znamená, kolik práce nám dalo objevení toho jednoho, jo? Jako víceméně 40, 50 let. Kolik času budeme objevovat tyhle, které mohou být hrozně těžké. Tak zase bych to trochu propojil s experimenty tam nahoře. Ta supersymetrie je viděna jako náděj asi už let 80., která mohla rozšířit standardní model a vyřešit mnoho jeho problémů. Bylo několik takových mírných pozdvižení v komunitě Astroparticle Physics. První byla někdy kolem roce 2009 na jistý družice Resurs DK, čo je nějaký ruský satelit průzkumný, myslím, že i špionážný. Byl připojen italský experiment Pamela, čo je nějaký payload for measurement, prostě jako měřil v podstatě spektrum pozitronů. Normálně všude kolem nás, že se nachází hmota, prostě v kosmickém záření je taky víceméně tvořeno hmotou. V primárním kosmickém záření najdeme protony, nějaké ionty až do železa, že jo, třeba z výbuchu supernov 1 a tak dále. Najdeme tam prostě jako ionty všech druhů, prostě, které existují. A tenhle experiment Pamela právě hledal antihmotu, a tou nejjednodušší antihmotu ve formě antielektronů. A měřil energetický spektrum těchto antielektronů. A v roce 2009, že jo, tak to by to bylo, jak by to asi mělo vypadat, standardně dle očekávání, ale experiment Pamela
naměřil, že při vyšších energiích ten poměr, to je poměr pozitronů ku elektronům a pozitronům, narůstá asi za 0,1, 0,2. A to vytvořilo jako pozdvižení v komunitě jednak astročásticové fyziky a jednak klasické částicové fyziky, protože by to mohlo naznačovat, že mohou existovat nějaké supersymetrické částice, třeba nějaké takovýhle, které anihilují sami ze sebou. Tohle ku příkladu jako fotíno interaguje s jiným fotínem nebo neutralino s nějakým jiným neutralinem a vytvoří při zrážce elektron s pozitronem, z čeho ten pozitron můžeme vidět jako tady nárůst. Tady někde by to mělo třeba pík a pak někde by to se klesalo dolů. A to by byl přímý objav temné hmoty. Pak přišel rok 2012, kdy Fermi, ten neměřil pozitrony, ten měřil fotony, viděl taky nárůst ve spektre fotonů kolem 130 gigaelektronvoltů. To bylo docela kompatibilní s Pamelou a už bylo jako taky takové očekávání, co přijde dále, že jo, čekalo se, co uvidíme na LHC, tak na LHC jsme neobjevili nic, žádná supersymetrie vypadá, že neexistuje, jsme ta nejjednodušší. A pak přišel experiment AMS, že jo, vypuštěný v roce 2011 nainstalován tady na rameno Mezinárodní kosmické stanice. Je to víceméně jakoby celý částicový detektor, který se skládá z podobných subdetektorů jako Atlas. Že jo. Z jedné strany tam přilítávají částice a on měří jejich vlastnosti podobným způsobem. A výsledky toho AMS, tady máme Pamela, ukázaly, že opravdu je tam nárůst. Tohle je nové měření, asi měsíc starý, znova zveřejnili data. Čím vyšší energie, tím je tam větší počet pozitronů. Tady je zhruba asi 10, 12, 13% pozitronů, pak to zase klesá při vyšších energiích. A to, co je hodně zajímavé, že už to vypadalo, že opravdu tam něco bude. Ale pak přišli jiní teoretici a odsimulovali to spektrum, jako prostě, že tohle je naměřený spektrum v širokém rozsahu energií a nasimulovali, jak by mělo vypadat spektrum pozitronů z pulzaru, že jo, jako hvězdných zbytků po explozi supernovy. A třeba z pulzaru Geminga, čo je v souhvězdí blíženců, to je pulzar, který není moc dobře vidět opticky, je velice dobře vidět v rentgenovém oboru a taky, když máte dobrý detektor částic, zjistíte, že z jeho směru přichází velké množství energetických částic až do desítek stovek gigaelektronvoltů, tak to spektrum od Simon vypadá takhle a velice přesně popisuje ty naměřené data z Pamely. Takže vypadá, že jako temná hmota se nekoná ve formě supersymetrie a že ten zdroj je opravdu tady někde v naší blízkosti nějaký pulzar Geminga. Bohužel to stejný máme na Atlasu. Prováděli jsme obrovské množství měření, je tam celá skupina ze stovek lidí, která dělá experimenty a tomu se říká takzvaný vylučovací plot. Tohleto je, na tyhle ose je hmota nejlehčí neutrální částice a tady je hmota nejlehčí nabitý částice, nějaký supersymetrický, vyberte si libovolnou, prostě z těch malůvek, že jsem ukazoval předtím. A to, co je tady vevnitř, pod tou červenou krivkou, je vyloučeno. To, co je tady nad tím, na to jsme ještě neměli dostatek statistiky, aby jsme to byli schopni vyloučit. Takže jak čas narůstá, jak máme čas větší a větší luminozitu, větší a větší počet zrážek, tohle se zvětšuje a zvětšuje, tohle je ten poslední počet, tak posouváme ty hranice, kde se může ty supersymetrické částice nacházet. Problém je, že reálnou supersymetrickou teorii, ten minimální supersymetrický model, který jsem říkal, očekal, že ty částice budou někde v této oblasti. Jo, to už je vyloučeno. Takže vypadá to, že tady cesta nevede a že žádná supersymetrie není. Standardní model drží, je to jediná teorie, která je schopna popsat to, co se děje při zrážkách částic a je to i trochu škoda. Tadyhle jenom znázornění, nepůjdu do detailu, je tam strašně moc keců, strašně moc obrázků, jenom ukazuje, kde už jsou ty limity. Ku příkladu tady u gluin supersymetrických, někde tady by to člověk očekával, že by byly ty částice, ale my jsme to vyloučili prostě o nějakých 300 gigaelektronvoltů ještě víc. Tak uvidíme, co bude. Dobře, tak tímto bych to asi ukončil a můžeme se vrhnout na diskuzi.